super. A teď hraj to, co budeš hrát v té písničce, doopravdy. Jsi farář i rodič. Proslov. Tak já bych rád pochtil naší basu, která je zakladatelem naší nové sakrální kapely. Ty debžote, vole, ne do té elektriky, z druhé strany, ty debžote. Tady taky elektriky. Ty vole, běž to umají, to.